dámy a pánové, vážení přátelé výtvarného umění. Vítám vás na této výstavě v tomto překrásném sále a děkuji za sponzorům této akce Městskému kulturnímu středisku. Během té 30leté činnosti, kdy náš spolek existuje, jeho členové navštívili téměř všechny evropské země a byli na stážích jak v Japonsku, ve Španělsku, v Koreji a tak dále. To znamená, že tradice tohoto spolku je velice dlouhá a pochopitelně proměnlivá. Proč vlastně Výškov? Výškov má neobyčejný genius ocí na keramiku, jak dobře víte, nedaleký Hrdmelice, kde jsou v muzeu potom umístěny překrásné gotické kachle, takzvané plamenkové, a potom neobyčejná doufarská keramika, takzvaná moravská fajanc, která na ulicích Hrčířská a Jungmannova od poloviny 18. století se toto produkce zlatá. My jsme velice rádi, že můžeme zde vystavovat, a stalo se to již po deváté. To znamená, že Výškov je prostě pro nás takové příjemné a zároveň velice milé místo. Děkuji vám, prohlédněte si výstavu, užijte si také lehkého, takového malého občerstvení a přeji vám hezké odpoledne a příjemnou zábavu. Děkuji. No, krásného dne jsme se potkali s panem Kotizou, zvaným Kozou, a s panem Ševčíkem, zvaným Bambikem, a ti mě oslovili s tím, že by rádi tady něco vystavovali a prostory hřbitovního kostela jsou proto jako stvořené. Takže slovo dalo slovo, no a dneska jsme svědky krásné výstavy a myslím si, že ne určitě poslední, a jsem mile potěšen hojnou účastí a věřím, že tato výstava, která bude trvat 14 dní, možná i prodloužíme, uvidíme, bude hojně navštěvována a všechny srdečně zvu.